Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 56. 21. 65. 80. 77. 53. 10. 57. 59. 19. 66. 32. 7. 76. 50. 8. 49. 39. 55. A číslo 26. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 6, 9, 2, 4 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.